staré pověsti české už zkoušel vyprávět kde kdo. Kosmás, Václav Hájek z Libočan, Alois Jirásek. Ale jak by to asi vypadalo, kdyby pověsti vyprávěl třeba pes? Kdo se moc ptá, moc se dozví. Ahoj, Kazi! Ahoj, babičku! Pečínky s divokým tymiánem. Ale krok má ještě dvě další dcery. Prostřední dcera se jmenuje Téta. Téta pořád vzývá vody a něco se přitom umlá. Z rovnováhy, že? No to by tak hrál. Knížníka údatného, snad mi otec řekne, vem si ho. Ne! Ano! Uvidíte v naší nové hře na motivy knihy Martiny Drijverové Dějiny očima psa. Těší se na vás loutkový spolek Baribal.